Ahoj, já jsem Terka a mám pro vás něco lepšího, než jsou klasické balanční desky a bosu. Tohle je Gibord. Na první pohled může slackline působit až příliš nestabilně, ale nebojte se. Výhodou Gibordu je, že na něm můžete dělat stejné cviky jako na balanční desce. Pokud máte problém s balancem, prostě se přidržíte zdi nebo hůlek. Když se ale dostanete do fáze, kdyby vás klasické balanční pomůcky nudily, Gibord má ještě tisíce výzev a cviků. Výhodou Gibordu je, že pokud chcete, můžete si udělat cviky i těžší, a to tím, že snížíte vaši stojnou bázi. Každá chybička ve cviku se pak projeví více. Poslední výhodou je možnost doplnit Gibord o gumy, který prostě k balanční desce nepřidáte. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na Gibordu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde Gibord pořídit.